námi? No, když to není zdokumentovaný. Nechceš si udělat boosty, jo? Ne, jako dolej, nechat to vystydnout, dolej, tak... No, protože jak jsem jel, že to bylo tamhle v té... zatáčce, tak pod kapotou normálně to je to vylítlo na okno, ne? Tam to píči, to je, pak se otočím a za mnou ty, jak když mi hoří auto. To je to tak. To je to tak. To je to tak.